Good morning. It is always a good morning when we have Srimad Bhagavatam. Can you translate? No need? Je to vždycky dobré ráno, když máme Srimad Bhagavatam přednášku. For me it's a pleasure to be here in this beautiful farm of Krišnův. Je to pro mě potěšení být tady na překrásné farmě Krišnův. Mainly because I speak about this farm a lot. Hlavně protože o té farmě mluvím hodně často. Usually when we are traveling, they make a question test. Většinou, když cestuju, tak se mě lidé ptají, What's the best farm in Islam? která farma z Iskonu je nejlepší. Here, what is the best farm? And I say, well, it depends what you consider best. Já jim odpovídám, že to záleží, co považujete za nejlepší. So I was telling Vahanashan Prabhu yesterday about this, and what I consider is one important advancement this farm has conquered. To, co jsem říkal panu Šambrovi včera, je, že jedna z věcí na téhle farmě, kterou si myslím, že oni jako překonali. But I'll tell you later. During the class, this will come up. To vám povím později. Okay, so thank you for hosting me. I'm very grateful, and for me it's an honor to be here. I feel that this farm has a special mission within Europe. Děkuji, že mě tady hostíte, že můžu dát přednášku. Věřím, že tahle farma má jako speciální misi jako v rámci Evropy. Yes. And I'm here on a mission. My name is Kalakanta, and I serve the GBC body as a minister for cow protection and agriculture for 9 years, I believe. Já jsem tady jako na misi, jmenuji se Kalakanta Das a jsem zastupitel GBC a už 9 let sloužím tímto způsobem jako minister pro zemědělství a ochranu krav. Right. And I was here in 2019. We had a beautiful conference. Lokanath Swami Maharaj was here, and many leaders, and it was Bhaktivedanta Swami was here. You remember that? That was an awesome conference. Yes. Už jsem tady jednou byl, v roce 2019 tady byla konference a byly tady mnozí další členové, jako Bhaktivedanta Swami nebo další Lokanath Swami a další GBC So now we're back writing the course, the agriculture course, which is for the whole society. No a teď vlastně připravujeme nějaký seminář o tom zemědělství, který má sloužit celé společnosti. So now I was asked to give a class to share my thoughts on the Srimad Bhagavatam. So chant a little bit just to get the blessings of the Lord. Dnes jsem měl s vámi podělit o něco z Bhagavatamu, budeme ještě chvilku zpívat. Reading Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 32, text number 31. Is that the one? Yes. Yes, okay. Srimad Bhagavatam, zpěv 3. kapitola 32. sloka číslo 31. Translation. I'll read the translation and he translate. My dear respectful mother, I have already described the path of understanding the absolute truth, by which one can come to understand the real truth of matter and spirit and their relationship. Má drahá, ctihodná matko, již jsem ti popsal cestu pochopení absolutní pravdy, po které může člověk dojít k porozumění skutečné pravdě o hmotě, duši a jejich vztahu. So this verse has no purport, but the previous one has, so I'm going to use the previous purport to comment upon. Tento verš nemá žádný význam, ale ten předchozí má, takže já použiju ten předchozí význam k tomu, abych dal komentář na tento verš. But before I do that, I'm going to get Srila Prabhupada's nectars to say something about the Bhagavatam. There is no comparison. Ale než to uděláme, tak tady přečteme nějaký nektar z knihy o Šri Prabhupádovi.
There is no literature throughout the universe like Srimad Bhagavatam. Není žádné porovnání, neexistuje žádná literatura stejná jako Srimad Bhagavatam. There is no comparison. Není tam žádné porovnání s tím. There's no competition. Pro Bhagavatam není jako žádná konkurence. Every word is for the good of the human society. Každé slovo je pro dobro lidské společnosti. Every word, each and every word. Každé slovo, každé jedno slovo. So Prabhupada had a certain vision about this book. Prabhupada měl takovéhle jakoby vnímání této knihy, takhle nám to představoval. And actually, the reading of the Srimad Bhagavatam is the heart of the community, is the pulse of the community. A ve skutečnosti čtení Srimad Bhagavatamu je jakoby srdce té komunity. Because this is where all the knowledge of the Bhagavatam and your realizations, they come together to make a beautiful flow of energy in this place. Že tohle je to místo, kde všechny vaše realizace tak přichází jako dohromady společně, aby vytvořili chod té energie v tomhle chrámu, na tomhle místě. And sometimes we think it's just a philosophy class. There's so many things. There's prasadam, philosophy class, and there's work in the farm, there's receiving guests. So we put as a little box in a series of boxes of the day. Někdy si myslíme, že to je jenom jako lekce z filozofie, pak je prašádám a že pak je práce a dáváme všechno jako zaškatulkujeme do nějakých těch kategorií, ale je to ve skutečnosti mnohem víc než to. Actually, the Srimad Bhagavatam is the heart. Ve skutečnosti Srimad Bhagavatam je srdcem. And when not many people are listening to this, the heart becomes weak. A pokud ne dost lidí naslouchá tomuto, tak srdce se stane slabým. And when the heart is weak, many diseases of the body appears. Pokud srdce je slabé, tak tělo také onemocní. So the title of this chapter is Entanglement in Fruitive Activities. To název této kapitoly je Zapletení do plnonosných činností. And right in the first verse of this chapter where Kapila Deva is telling his mother about self-realization. A hned v první verši této kapitoly, kde Kapila Deva hovoří ke své matce o seberealizaci. And there he says, Dabdi Boyaha. On tam říká tyhle dvě slova. Enjoy again and again. Enjoy again and again. Užívej si znovu a znovu. So he's describing how the jiva is trying to enjoy again and again and going to higher planets and different situations to improve the material condition. A on takhle popisuje, jak ty duše cestují vesmírem jako z nízké do vysoké pozice a znovu se rodí a umírají. The verse I said I'll ask the previous verses for enlightenment, as there is no purport. Prabhupada did not write a purport. Sorry. Excuse me. On the verse 29, Jelikož tady není ten význam, tak ještě se podíváme na verš 29. Prabhupada writes something very important for us. Prabhupada tam píše něco velice důležitého pro nás. The Supreme Personality of Godhead is the cause of the Mahatattva. Nejvyšší pán je zdrojem Mahatatvy. And therefore, in one sense, A proto v jednom smyslu, because everything is an emanation from the Supreme Lord, protože všechno vychází z nejvyššího pána, there is no difference between the Lord and the cosmic manifestation. není žádný rozdíl mezi pánem a vesmírným stvořením. Okay? Now, why this is important for us? Proč je tohle důležité pro nás? Because Kapila Deva has showed that the Lord is the world.
Takže Kapilodeva ukázal, že Pán je celý vesmír. The Lord is the substance of this world. Pán je podstatou tohoto světa. Okay? We all agree with that. Všichni souhlasíte? He's also said that God is personal. A taky říkal, že Bůh je osobní. So if God is this world and God is personal, Když Pán je tímto světem a Pán je zároveň osobní, then this world is a place for personal interactions with the other entities and the Lord for the purpose of self-realization. tento svět je místo pro osobní výměny mezi Pánem a živými bytostma a za účelem dosažení seberealizace. Therefore, we here have to take the best situation to understand Krishna, to understand the Lord. Proto my tady musíme využít této situace, abychom pochopili Krišnu, pochopili nejvyššího Pána. Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur in this book called Amrita Vani Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura v této knížce, která se jmenuje Amrita Vani, is human birth superior to birth of a demigod. on říká, je lidský život vyšší než život poloboha. He says human birth is better than birth of as a demigod. Zrození v těle člověka je vyšší než zrození v těle poloboha. And that is why the demigod aspires for human birth. A to je proč polobůh, on se snaží získat tělo člověka. And then this is the important sentence. The demigods are so intoxicated with material enjoyment Polobozi jsou vlastně tak opilí tím materiálním požitkem, the demigods are so intoxicated with material enjoyment polobozi jsou opilí materiálním požitkem, that they cannot think of how much distress awaits them. že nedokážou pochopit, kolik utrpení je čeká. It's a very nice book. He's going to describe how this mentality just stops them from being self-realized. A to je velice pěkné, tady se pak popisuje, jak tahle mentalita jim zabraňuje, aby se stali seberealizovanými. And Varshana Swami, he's speaking about affluenza. Have you heard about this? Which Swami? Varshana. Varshana Swami, on mluví o affluenza. Have you heard about this? Slyšel jste o tom? Have you heard about influenza? Yes. Yes. Code, influenza. Affluenza is a socially transmittable disease. Slyšeli jste někdy o influenze? Ano. A affluenza, to je jakoby sociálně přenosná nemoc. Nemoc. Disease nemoc. Mm-hmm. Nemoc. Because one person is thinking, I need to have a car, a house. Jeden člověk si myslí, potřebuje mít auto, potřebuje mít dům. And the neighbor is thinking, I also need, because he has, I also need. A jeho soused si myslí, protože on má, tak já taky musím mít. The whole society is consuming the new iPhone. I have to have the new iPhone. I don't have the new iPhone. So your mind is getting crazy with Celá this. společnost takhle propadá konzumerismu, jako třeba mít iPhone, všichni chtějí, potřebují mít iPhone. iPhone, Chtějí. yes. Chtějí mít Want iPhone. iPhone. Chtějí mít iPhone. And we think it's just a psychological idea, but actually it's a disease. Myslíme si, že to je jenom nějaká psychologická věc, ale to je ve skutečnosti nemoc. Because it propels you to consume. Protože nás to nutí neustále si požívat věcí. And that consumption becomes an addiction. A jako tohle požívání, tak z něho se stane závislost. Just like today, we are addicted to the phone, so our fingers always like scrolling things. We are consuming information, consuming videos, consuming something in the right. Upset. Yes, we also consume. Yes, you're right. Jako dnes jsme závisí na těch telefonech, do nich něco píšeme a vlastně tímhle jakoby
získáváme, my konzumujeme poznání nebo informace, konzumujeme nějaký videa, stále něco sdílíme. And this affects our children very much. A to má taky vliv na naše děti. Because they see this beautiful picture of modernity, affluenza, opulence, and they want to have it also. Že oni vidí tento jako zpětivý obraz té moderní společnosti a té afluenzy a té technologie. Yeah, they want to have it also. A chtějí to všechno mít taky. And this is a huge topic. To je velké téma. And it's basically one of the most important aspects when we talk about our farm communities. A je to jedno z největších témat, pokud mluvíme o našich farmářských komunitách. Because unless you have satisfaction, you cannot stay here. Protože pokud nejste spokojený, tak tady nemůžete zůstat. And that satisfaction is what you get, the time you have, the relationships you have, the food you have, the weather you have, the place you have, the friends you have. A ta spokojenost, to je ten čas, co máte, ty vztahy, co máte, přátelé, které máte a další věci. Yeah. You get the idea. Yeah? So, when we have no satisfaction and we are affected by affluenza, our farm project is extremely difficult to run. Když nejsme spokojení a jsme pod vlivem té afluenzy, tak je velice těžké vést nějaký farmářský projekt. And our founder Acharya, he had so much interest in these farms because this was a place to cure this disease. Náš zakladatel Acharya, on měl velkou víru v tyto farmy, protože tohle je místo, kde tahle nemoc se může vyléčit. Understand, the real purpose of life is self-realization. A snažte se pochopit, že cílem života je seberealizace. And the founder Acharya, when he said that, he didn't want just to have brahmacharis or sannyasis chanting japa or reading books. He wanted the full picture. Tak vize, kterou dal Prabhupáda, nebylo jenom jako číst knihy, zpívat japu, ale on nám dal jako ten celistvý pohled na to. Yeah, he wanted devotees to grow food, to have milk, to have cloth, to have satisfaction. On chtěl, aby oddaní produkovali mléko, jídlo a oblečení a aby byli spokojení. But when we don't have a production, we need to depend from outside for everything, then affluenza is a big problem for us. Ale když neprodukujeme málo, tak musíme záviset na zbytku světa a pak ten velký problém je ta afluenza. We can discuss that another day, but for today's topic, which is Kapila Deva telling Mother Devahuti about the purpose of life, the path of enlightenment, of understanding. Prabhupada created these farms with that specific same purpose. Můžeme to dnes diskutovat později, ale dnešní téma je vlastně, jak Kapila Deva vysvětloval matce o té cestě seberealizace. A proto He created this farm for that same purpose. Proto vytvořil tuhle farmu pro ten stejný účel. Yes. So many devotees started saying, so we need to produce food, and they started producing food, producing milk. Proto mnoho oddaných, oni říkají, že mnoho oddaných začíná, že je potřeba vytvářet mlíko a jídlo a oni s tím začínají. New Vrindavan was producing 4,000 liters of milk every day. Nový Vrindavan, tak tam se vyrobilo v jednu chvíli 4,000 litrů mléka každý den. 160 milking cows. 160 dojnic tam bylo. Prabhupada said, milk like Nandagram, like Nanda Maharaj, they were doing it. Bylo mléko jako na Nandagramu.
od Nandy Maharáže. But when you do this and you don't understand the full picture, the business model was not correct. Ale když tohle děláme a nechápeme ten celý obraz, celý kontext, tak tam byl vlastně špatný jakoby model, jak to prodávat, nebo jak s tím nakládat. Yes, they were selling for 20 cents of a dollar 1 liter. A oni prodávali za 20 centů 1 litr. And the real price today is $4.50 for 1 liter of ahimsa milk. A ta skutečná cena dneska je $45 za 1 litr ahimsa mléka. So they were missing some important knowledge about market, about how to do it, how much to do it, all these aspects. Jim chybělo důležité poznání o tom, jak funguje ten trh a jak to dělat, kolik toho dělat. As a second consequence, the sadhana dropped because so much work to do. A jako výsledek toho, tak sadhana se zhoršila, protože měli tolik práce. I wasn't there, but the Srimad Bhagavatam class might have been less people watching the class. Já jsem tam nebyl, ale na těch lekcích Bhagavatamu bylo méně a méně lidí, kteří se zúčastnili. So again, the heart is weak. Takže to srdce se oslabilo. So then the community dropped. A pak ta celá komunita šla dolů. So now the real question is, how do we build community? Skutečná otázka je, jak budovat komunity. That is something which is really important, and we are thinking about it in the courses we're designing. To je jako něco velice důležitého a o tom právě přemýšlím v těch seminářích, které připravujeme. Prabhupada speaks something about this here in his book, speaking about Varnashram. Prabhupada o tom něco říká v této knize, která se jmenuje Right here, page. Rozmluvy o Varnashramě. You know this book, right? IDVM reprinted as Varnashram book recently. Znáte tohle, to bylo teď nově vytištěno zase. So it's here a discussion between devotees with the Back to God Head magazine and Prabhupada, and they're saying, but in the Western world, we are a working class and a capitalist class, and there's always warfare going on between the two, fight between the capitalist and the working class. There's a fight. Takže tady nějaký rozhovor s nějakým vydavatelem nebo jakoby BBT albumu. A tam je napsáno, že tady vždycky probíhá nějaký boj mezi kapitalistem a komunistem nebo tou dělnickou třídou. Yes, the capitalist class is required. A Prabhupada říká, ano, je potřeba, aby tady byli kapitalisti. And the working class is also required. A potřeba, aby byli dělníci. And then the Back to Godhead people says, but they're fighting. Ale oni bojují. And Prabhupada says, because they are not trained up. Protože oni nejsou správně vychováni. They have no common cause. Nemají společný cíl. The hand and the leg work differently. Noha a ruka, oni jinak se chovají. But the common cause is to maintain the body. Ale ten společný cíl je, aby udrželi tělo pohromadě. So if you find out the common cause for both the capitalists and the workers, Takže pokud najdete společný cíl pro kapitalistu a pro dělníka, then there will be no fighting. pak nebude žádný boj. But if you do not know the common cause, Pokud nevíte tu společný cíl, then there will always be fighting. vždycky tam bude bojování. And then the back was revolution, and Prabhupada says yes. A pak oni říkají And it revoluce. continues. A Prabhupada říká ano. It continues, right? So Prabhupada wanted that revolution, and he knew we needed to be together. Pak to pokračuje a Prabhupada, on chtěl tuhle revoluci a viděl, že to musíme dělat společně. And here he says that the answer is intention. A odpověděl, že odpověď je jako v našem úmyslu. How do we find our intention together? Jak najít jakoby
úmysl, společný úmysl. That's what we are working on. Tools, building blocks to help the communities to find their intention. Hledáme jakoby základní kameny a pomáháme komunitám najít ten úmysl. Because when you have a common intention, then work is very nice. Pokud máme jakoby společný cíl, společný ten smysl, ten motivaci, tak potom všechno funguje dobře. And you see, Prabhupada is preaching farms, he's preaching Varnashram in this part of his life. V této části jeho života Prabhupada on káže o těch farmách, o Varnashrámu. And then here in this Transcendental Diary, of which you also read here in the morning, A pak se to knížce Transcendentální diář, kterou čtete taky tady každé ráno. there is a passage I want to read. The same moment I mentioned about New Vrindavan, Tam je jedna část, kterou chci přečíst, vlastně podobná část, co jsem zmínil o Novém Vrindávanu. some conflicts were happening. Tam se děly nějaké konflikty. And one of Prabhupada's leading farmacharyas, A jeden z Prabhupádových farmacharyas, blízkých ačáriů z farmy, nebo Farma Acharya prostě. farmáčáriů, okay, was Paramananda Prabhu, yes? byl Paramananda Prabhu. Yes, and what happened was, we had Jayananda, which was the Ratha Yatra, and had Paramananda, which was the farm. Co se stalo je, že byl Jayananda, který reprezentoval tu Ratátru, a pak byl Paramananda, který reprezentoval farmy. Yes. I met him in America, Paramananda. Já jsem ho potkal v Americe. Yes. With Hare Krishna Dasi, the one who wrote this book. We went together. S jedním dalším oddaným Hare Krishna Dasi. Dasi, který sestavil tu knížku. Yeah. Ten Mataji. Mataji Hare Krishna. And I asked him, Paramananda Prabhu, Prabhupada told you what's the mission of these farms. Tell me, please, I need to know. Říkal, Prabhupáda to by řekl, co je mise těchto farem, tak řekni mi to prosím taky. Do you want to know what he said? Chcete vědět, co řekl? Now he left us, he's not with us in the planet anymore. Teď už tady není, on odešel. Yes, he left this year. Tento rok odešel. And Hare Krishna Dasi informed me. O tom mi řekla Hare Krishna Dasi. But I was fortunate to see him before he left. Ale měl jsem to štěstí ho vidět ještě než odešel. And you curious to know what he said? Jste zvědaví, co řekl? So, I asked him first, did Prabhupada speak about cow protection? Než jsem se zeptal, mluvil Prabhupáda o ochraně krav? And he said, no. I'm Říkal, shocked. No. Did Prabhupada speak about farming? on říkal ne, a já jsem byl trošku v šoku, jakože ne. A pak jsem se ptal, mluvil Prabhupáda o farmaření? He said, no. I was very bewildered at this point. On říkal ne, a v tuhle chvíli už jsem byl trošku zmatený. What did Prabhupada speak about, Prabhu? O čem Prabhupáda mluvil, Prabhu? And he said, Prabhupada wanted us to live together, Prabhupáda chtěl, abychom žili společně, produce our food, produkovali vlastní jídlo, produce our milk, produkovali vlastní mléko, produce our cloth. produkovali vlastní oblečení. And that example would be the preaching example. A tohle bude příklad pro naše kázání. And then he said, living together in harmony. A pak řekl, žijte spolu v harmonii. But Paramananda Prabhu left New Vrindavan because he did not agree with Kirtanananda. Paramananda on musel odejít z Nového Vrindávanu, protože nesouhlasil s Kirtananandou. And he opened Gitanagari. A pak založil Gita Nagari. And also, Yudhishthira Prabhu, he's also a disciple of Srila Prabhupada. Yudhishthira. Yudhishthira Prabhu, to je další žák Šrily Prabhupády. He went to another farm called New Raivataka. You know this? On šel na jinou farmu, která se jmenuje Nová Raivataka. Yes. Víte o tom něco? And he stayed there 3 years and he was producing food and he was showing pictures to Prabhupada. Byl tam 3 roky a tam produkoval jídlo a ukazoval Prabhupádovi obrázky. He says here,
Using one team of oxen and one of horses, we harvest 60 tons of hay. A tam říkal, že použil jednu skupinu volů, jednu skupinu konňů a tím vlastně sklidil 60 tun sena. It says here 90 bushels of potatoes, and he goes on. It's a long list. A 90 nějakých jednotek brambor. But it says nobody's coming to the farm. Ale nikdo jako na farmu nechodí. And they wanted Prabhupada to say, please go to this farm. He wanted Prabhupada to give like a word for him. A chtěl jako získat od Prabhupády, aby ho tam navštívil. And see how Prabhupada is so intelligent. A tady vidíte, jak Prabhupada je velice inteligentní. The letter says, please accept my blessings, he replied. V tom dopise se píše, prosím, přijmi moje požehnání. I'm in receipt of your letter, October 13, 1976. Teď jsem odpověděl na tvůj dopis z 1976, někdy v říjnu. It says, with the photographs of your farm. Ve kterém byly fotografie tvé farmy. It appears very nice. Zdá se velice pěkná. As far as the farm being authorized, as far means, Co se týče jako autorizovanosti této farmy, you discuss with Kuladri and Kirtanananda Maharaj. tak to můžeš diskutovat s Kuladri a Kirtananandou Maharajem. Whatever they say, Cokoliv oni řeknou, I agree. s tím já souhlasím. So Prabhupada understood that he needed to empower the local management, the local decision makers. Prabhupada chápal, že oni musí splnomocnit ten místní management a místní organizátory a ty, co dělají rozhodnutí. And they needed to work out their agreements. A oni musí vzájemně se domluvit. Concluding, Na závěr. Prabhupada wanted a place for self-realization Prabhupada chtěl místo pro seberealizaci and production a pro produkci, that was giving the devotees a place to self-realize and live together in harmony. která by dala místo pro oddaný, kde můžou se seberealizovat a žít v harmonii. So they could self-realize. Aby mohli dosáhnout seberealizace. On that note, I end. I had a little maybe message from Prabhupada, which is nice. So maybe I can say it. Takhle bych chtěl skončit a mám tady ještě malou. It says, everything within this material world will be destroyed. Tady ještě od Prabhupády něco a on říká, že všechno v tomto hmotném světě bude zničeno. And therefore, one should use everything for good purposes. Proto všechno by mělo být použito za dobrým účelem. So Prabhupada gave Yeah. a few minutes for discussion, questions, corrections. Yes, we have here one handout. Your name, Prabhu? Thomas, Thomas. Pár otázek I have pro questions. diskuzi. because the idea is very beautiful about idea about farm communities. Ten nápad pro Boradová v těch komunitách je velice pěkný. But in a practical way, we can see that most of the devotees are not able to live in farm. Ale prakticky řečeno, většina oddaných nejsou schopni bydlet na farmě. They live just around the farm, not Oni direct there. žijou kolem té farmy, ale ne přímo tady. How to like achieve the goal to live on the farm? That's the $1 million question. How to achieve the goal? Dosáhnout Devotees toho are not cíle. interested. To je velice jakoby posledná otázka, je to důležitá otázka, jako jak dosáhnout toho cíle. Thank you, Thomas. Very beautiful question. What's your background? What did you study? They do IT. And you're doing farming here? Z jakého pocházíš pozadí a Just co jsi studoval? Did Studoval informatiku. Do you like farming? No.
Baví tě farmaření, Okay. So you're here. ale jsi tady. Nearby. Okay. Že And but you're here in the temple room. jsi tady v tamhle So it's working místnosti. for you. Takže to pro tebe nějak funguje. So why is it working for you? Why do you come here? Because there's temple. There's a temple. Good Proč stuff. ti to vyhovuje? Only that? Protože je tady chrám. And devotees. And devotees? Okay. What's more? Jsou tady oddaní. Co dál? Surround. Nature. Nature? Je tady Nice příroda. place. Yes. Like I come here mostly in the morning for program. Já sem přicházím ráno na program. By the way, I need your help. Moc Since you're IT world. Já potřebuji tvoji pomoc, že umíš informatiku. Thomas, your question is very intelligent, and actually it's the central point. Tvoje otázka je velice důležitá, je to velice jako důležitý bod. We briefly touch on affluenza. Trošku jsme se bavili o afluenze. Affluenza would translate like you feel comfortable with a certain level of comfort in your house. Afluenza se dá přeložit jako, že se cítíme pohodlní s určitým úrovní pohodlí v našem domě. Nice floor, nice glass. Pěkná podlaha, pěkné sklo. No bugs inside the house, bugs outside the house. Žádní brouci vevnitř And v domě. this is very much deep-rooted inside of us. A tohle je velice pevně zakořeněno v nás. And when you farm, you need to go, you don't have a time, you have to respect God's time. It's time to harvest, you can't, oh, sorry God, I'm today have a Bhagavatam class, I cannot harvest today. You have to, the cow is milking, you can't, oh, I can't, you have to be there. Otherwise you lose the milking ability of the cow. She will diminish until she stops. So you have to be punctual Když with the cow. jako farmaří, tak musí být dochvilnej. Vlastně ten jeho čas se odvíjí od času Boha, kdy je potřeba sklidit úrodu, kdy je potřeba tu krávu podojit. A v tomhle jako musíme být dochvilní. Sometimes we get dirty, right, Prabhupada? When you're working with the cows, with the farm, sometimes your clothes are very much. Někdy se člověk musí zašpinit, jako když pracuje s krávama nebo na poli, tak ty oblečení se taky zašpiní. So the experience in your subtle body doesn't exactly fit what the farmer is doing, right? Takže to, co zažíváš třeba v tom jemném těle, se jakoby nesouvisí s tím, co člověk zažívá na té farmě tady. And there's intense education for everybody to go away from money work, hard work. We should go towards soft work, office work. If you're in a truck, you should have AC, right? That's what the request we received yesterday. What's the question for your father? Can we have AC in the tractor? Běžný jako pro ta mysl, jako že bychom měli mít pohodlí, pracovat jako na počítači v nějakém vychlazeném ofisu, nebo třeba pak jezdit traktorem, kde je klimatizace. So our response in the past is say, Prabhupada said simple living, be sincere, have a simple life. That was our answer, typical answer. Jako naše odpověď je, že Prabhupada říkal jednoduchý život, buďte upřímný, to je vlastně naše odpověď. And many people might be like you, Thomas, say, well, sorry, I can't do it, so I have to leave. A mnoho lidí může být jako ty, Tomáši, že pardon, já toho nemůžu dělat. Or I have to live nearby and visit. Musím žít někde poblíž a navštěvovat. So what is the reconciliation? Takže jak tohle jakoby usmířit? We need a transition between the two parts. Potřebujeme najít propojení těchto dvou částí. Propon, that's the transition. How to say transition? Transition. Něco mezi. In mechanical things we use transmission.
There is connection between 2 points. Transmission is from here to there, like you transmit electricity. This is transition, it's what steps towards, progressive steps. Okay. Transition, you know, you go from here to there. Přechod. Přechod? Přechod. So that's a transition, where you understand, in a farm, about 10% needs to be farmers. Na farmě 10% musí být, Because one farmer can produce food for 10 people easily. protože jeden farmář může vytvořit pro 10 lidí jídlo. I mean, if he's using tractor, maybe 400 people. A pokud používá traktor, tak možná 400 lidí. But if he's using the bull and his own energy, he can easily produce for 10 people. Pokud používá ty voly a svoji vlastní energii, tak může vytvořit pro 10 lidí. And 10 people can be administrators, artists, so many options. A 10 lidí, Communicators, educators. oni můžou pracovat v administraci, nebo být umělci, můžou být vzdělávat druhý. So we must offer opportunity of engagement for all the talents of the farm. Tak my musíme najít jako zaměstnání pro všechny talenty na té farmě. Because once that's together, then his and IT could be developing websites and marketing strategies that your product then goes so far. Když tohle použijeme dohromady, tak někdo, kdo umí IT, tak on může vytvářet webové stránky nebo nějakým jiným způsobem sloužit. Or maybe there's an educator here and she could be doing program for the children, for the vanaprasthas, for the grihasthas, for, different educations. Nebo tady nějaká učitelka, ona by mohla dělat nějaký programy pro děti nebo vanaprasty a grihasty. Grihasthi. So, Thomas, the point is, this transition requires maturity, requires contemplation, requires finance, requires leadership. And it's a lot. If you just say, okay, so Vanashram Prabhu, you're the temple president, so you should produce the whole transition. It's too pressured on one. He's already trying to manage the whole farm and the production and keeping everything together and expanding and keeping the children here. So there's a lot of mandata. Bude v tom, že takováhle věc potřebuje nějaký finance, nějaký základ, nějakou organizaci a jako Vanashram Prabhu, on jako toho dělá už jako hodně a now I'm speculating, I didn't hear the whole thing. So. Catch point. A ještě, že ten tlak nemůže být jako na jednu osobu. A že ten vytvoření toho přechodu. So it requires all levels, the GBC level, the local leadership level, the community level, the ministerial help. We need to build this transition together. Potřebuje jakoby to zapojení na všech úrovních, na té administrační úrovni a na všech úrovních a jakoby musíme tenhle přechod jakoby společně vytvořit. Because that then will have meaning, because you feel an owner of this transition. It's not someone else that this is a transition, Thomas, you just take it. It's you and Bacharan and protože pak se bude... I'm trying to remember. Daniel, yes, Dan. It's everybody is the temple. It's we together producing that and owning that transition, which will make the transition real. Že se budeme cítit jako, že to má smysl, protože se za to zasloužíme, za tu změnu, za ten přechod a budeme cítit, jako, že to jako vlastníme, že jsme jako měli na tom nějaký podíl. I made a radical experiment this year. Tenhle rok jsem udělal takový radikální experiment. You want to know what it was? Chcete vědět, co to je? I went to a farm temple, a temple which is famous for books. Šel jsem do chrámu, který je známý pro rozdávání knih. To speak about farming. Abych tam mluvil o farmaření. I wanted to see what happened. Chtěl jsem vidět, co se stane. What do you think? I was successful? I was unsuccessful?
what do you think happened? Premadatta, this question is for Premadatta. Myslí, What do you think happened in this radical experiment? myslíte, že jsem byl úspěšný nebo ne? To je otázka pro Brahmana Prabhu. So it's depend on what's the name of the temple. Záleží, He's jak a se pragmatic man, right? So I will tell you Well, if that. I tell you that, it's already, okay, I'll tell you. It's Zurich. Zurich. Je to chrám v Zurichu. Didn't help so much, as you To až thought. tolik nepomohlo. So I think that they not so much agree. Myslím si, že až tolik jako nesouhlasím s tím. What is your name, Prabhu? Martin. Martin. Maličita das. Okay. Amala? Amada? Malý. Mali. Mali. Mali Chaitanya. Mali Chaitanya. What do you think happened in this radical experiment I made? I think they was interested. Oh, we have two opposing arguments here. The most, yeah, Maličita si myslí, že oni jako se o to zajímali. what happened was I showed them the tragedies of the world. Já jsem jim ukázal jakoby, ty pohromy v tomhle světě. The food crisis, the poisoning, the cancer, and all these problems that's happening. Problém s nedostatkem jídla, i toxické potraviny a tak. They were shocked, but not fully engaged. Oni jako trošku byli v šoku, ale jako furt se o to ještě nezajímali tolik. But as a miracle, Lord Nityananda, Ale stal se jako zázrak pana Nityanandy. many people got interested. Mnoho lidí se o to zajímalo. And the temple to a farm is a huge jump. A přejít z chrámu jako na farmu, tak to je jako velký skok. But a temple to gardens is a possible jump. Ale přejít jako z chrámu a vybudovat nějaký zahrady, to už je jakoby reálný. So the miracle was in the audience there was one Indian lady Takže ten zázrak byl, že v tom jako publiku tam byla jedna indická žena. for 3 years. She's been researching the Zurich policy about urban farming in that specific mountains that they live. Která jako posledních několik let zjišťovala, jakoby, jak vybudovat v tom okolí nějaký takový jako zahrady. Nebo... So when I start to explain that the government is investing in little farms because people want to have the experience, A když začala vysvětlovat, jako, že v skutečnosti ten stát, on jakoby do toho taky investuje, aby lidi měli zahrady a plodili, takhle jakoby dělali zemědělství, then the fire was ignited. tak ona jakoby zažila ten oheň toho. I hit the transition point. A začal ten přechodový stav. Now they're thinking about it A teď oni o tom začali přemýšlet. in many levels. Krishna Prema Rupa Prabhu will be the next GBC for Germany, so he was interested. Na mnoha úrovních Krishna Prema Prabhu je ten příští GBC pro Německo, tak on se taky o to zajímal. Of course, he's more into education. He was interested in the education part of this. On jako víc se zajímal to vzdělávání a zajímalo jakoby ten vzdělávací aspekt tohohle. And many people were interested. A mnoho dalších lidí se zajímalo. So now one of my missions is how can I speak to the bigger world, to the congregations about these farms? Tak jedna z mých hlavních misí je, jak můžu mluvit jakoby celé kongregaci o tomhle, tomu So celému we světu. can make the transition bridge which needs to be done. Abychom jako udělali ten přechod, nebo ten most, který musí tady dojít. And I'll finalize with the comment that whatever friction you feel inside is a reflection of this bigger picture. Jako cokoliv jako nepříjemného cítíte vevnitř, tak to je jenom odraz toho jako většího obrazu, co se děje ve světě. Is that okay? Transition. When it's interesting for me that when you describe this transition, you mention finances. And often
is in our mind that self-sufficiency means reject money and reject finances. So if you can speak something about it. Ještě pravěčka. Co mě zaujalo je, že si zmiňoval potřebu financí, aby k tomuhle přechodu došlo, ale často si třeba může osoba myslet, že soběstačnost znamená, že ty peníze nepotřebujeme. Tak jestli by pravdu tomu něco mohl říct. If you read this book in many places, you hear Prabhupada saying, it's not a business activity. We are interested in production and if excess, trade. Tady na mnoha místech v této knížce Prabhupada říká, že to není jenom obchodnická činnost, že my se zajímáme o produkci a když tohle jde, tak to můžeme jako vyměňovat. I'm trying to just randomly find a part. And the problem is the word excess. Snažil jsem se najít jako užšou část té knížky, ale problém je jako přebytek. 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 Slowly? Přebytek. Trebetek. Excess is trebetek. The problem is trebetek. Because for me, trebetek is like, I need to eat, let's say, 6 carrots per week, so I produce 7. Takže pro mě jako ten přebytek znamená třeba, že musím vytvořit těch 6 mrkví každý týden a 7 to je jako přebytek. So I have carrots, but I don't have everything else. I don't have medicine, I don't have emergency money, I don't have building expansion money, you know. Takže mám jako sice ty mrkve, ale nemám další věci, nemám jako tu budovu, nemám peníze nebo na rozvoj a na medicínu a tak dále. Everything, all the community needs. So if I produce now 3,000 carrots and I can do that, what is my excess? 2,695. Když teda vytvořím jako nějaký počet těch mrkví, tak nebo i víc, tak co je ten můj přebytek? Jako to může být několik tisíc. Yeah, the trebetek will be like a huge amount. So like you produce grain. You don't eat all this grain, so you're selling it. And so people think, oh, you're selling, it's business. It's not what Prabhupada said. You know. Jako tady taky máte nějakou výrobu a taky prodáváte, a to je to, co Prabhupada chtěl. Mluvíme o produkci, že my tady máme produkci obilí, ale to my sami nesmíme, takže ho prodáváme ven a někdo může říct, to je to, co prodáváme. Jo. Yes, you translated. Good. And when we talk about farms, Prabhupada wanted abundance. He did not want just to be poor. He wanted us to have abundance of grain, abundance of milk, abundance of ghee. He needed us to have a lot of fruits, everything. Když Prabhupada mluvil o farmách, tak on chtěl, abychom měli jako hodně všeho, ovoce a tak. Nechtěl, abychom měli jako málo, abychom byli chudí. Yeah. So to your point, like some devotees think, let me produce sugar and sell, and with the money, Prabhupada didn't like this model. Commodity oriented, he didn't like it, you know. Že Prabhupada jako neměl rád ten model, že já budu vytvářet cukr a pak ho prodám a něco jiného za to koupím, tohle se nelíbilo. But you're producing food, and you're taking the food yourself and you're selling the excess for Prabhupada, this is perfection. Ale když jako prodáváme jídlo a my sami ho jíme a pak jako ten, co je nadbytek, tak to prodáváme Prabhupada. And if you see, when we preach that no business, then we need donations, we need money from something to grow, to expand, to build, it's necessary. A když budeme kázat, jako, že nebudeme dělat žádný obchod, tak pak nebudeme mít ty peníze, které jsou potřeba. And then you become addicted to donations. A pak se staneme závislí na těch příspěvcích. To run your business.
abychom mohli jako svůj biznis tady jakoby dál So it provozovat. becomes strange. I have a business, but I need donations to run my business. Doesn't really is not a real business. Což je divný, jako mít nějaký biznis, ale potřebovat ty příspěvky, tak to není skutečný biznis. In finalizing, because time has come, that's what I speak about your farm. I promise I will reveal what do I speak about this farm. No, proto takhle mluvím o té vaší farmě, jak jsem slíbil na začátku, o tomhle mluvím. Is that I've been observing your farm for many years now, and what I realized is that you started small, expanding the production, finding a market stable, and you are going with that stability to function. Mnoho let jsem pozoroval vaší farmu a vidím, že jako jste začali jako s málem a dál to budujete a vytváříte nějakou stabilitu. For me, that is the economical solution that we need. A to je pro mě jako ten ekonomický řešení, které potřebujeme. And cooperatives, and you see, because between your farm and the final customer there's a big number of middlemen. A protože jako mezi vaší farmou a tím finálním zákazníkem tam je hodně jakoby menších prodejců nebo nějakých lidí mezi. These middlemen control the farm, control the city person. A tyhle ty jako prodejci mezi tou farmou a mezi těma lidma ve městě, tak oni kontrolují farmu i ty lidi. And the person who is living, he controls the price, he controls supply, he controls everything. On prostě ovládá tu cenu, ovládá ty další věci a všechno. But if you're supplying to the city congregation, to the devotees, to the, you know, if that is there, or the bakers, or if you're doing that, then you have a market which you control. Ale když jako budeme dodávat jako oddaným třeba ve městě nebo nějakým těm pekárnám, tak jako existuje market, který máte pod kontrolou. And that's the revolution Prabhupada was talking about. A to je ta revoluce, o které Prabhupada mluví. On that note, the next stage of bhakti waits for us, which is prasadam, and the devotees appreciate a lot this moment of the day. So, end here. I'd like to really thank all of you for being part of this project, for developing that transition together, and if I can be of any help, it's a pleasure. That's what makes me happy, is when I see progress. Teď nás čeká jako další stádium té oddané služby, což je prasádam. A pokud teda můžu být vám nějak napomocný, tak se na mě můžete obrátit. As we speak, this is the answer, the future. Govinda, Govinda, Govinda. Jak tady mluvíme, tak Govinda, on je tou budoucností tady té farmy. Thank you very much. Srila Prabhupada ki Jai. Gaur Premanandi. Hare Krishna.